Ahoj, já jsem Honza Jelínek a se Zakym vám ukážu, jak si správně klidit míček při souboji v rohu. Souboje v rohu jsou obránců v každodenní chleba a proto je třeba se na ně dobře připravit. Je důležité mít silné nohy a mít stabilní postoj, ve kterém vám nikdo nemůže nic udělat.